vítejte u 4. videa šokující hudební klipy. Takže jdeme na to. Au, tady není připojení, pane bože. Pomocí hudebních rituálů dneska budeme věštit budoucnost. Jdeme na to. Teď vám předpovím budoucnost. Rozvedete se. Že se mi to zdá, že se mi to... Tohle nedám. Tohle nedám, já chci Facebook. Stákal bez SMS. Přestaň to řvát laskavě. Už téměř mrtvá. Už celá vrza. Důchodkyně Madonna. Zapomněla jsem text, už mám sklerózu, co mám zpívat? Další vesničan za volantem, já se z nich zblázním. Au! Je to pravda? Režie Michael Bay. Všechno vybuchuje. Nazdar, to je blbá jak necky. Jaký máš taký kvé? Já mám IQ tak vysoký, že ho ani nespočítám. Ale tohle ti nežeru, jo? Teď umíš počítat jen do 3. Právě na to mám kalkul. Co to je? Už i kalkulačka ví, že jsi blbá. Já prosím tě, dej mi to, já zavolám. Pozor na kalkulačku. Halo, pane doktor, na to jsem já, my už jedem. No, Konečně. zpátky do ústavu v Bohnici. Jsme mimo. Utekli jsme ven z léčebny. V Bohnicích všechny 3. Ne 4, já nevím. To jsou velký počty. Svobodné už ten čertove. My teď chcem své prášky jen. Taky lak a funkční fén. Tedy jo. Tak zpátky jenom. Jednou za rok tady máme velkou výzvu. Ale rychle chytne hodně těžkou schýzu. A když už se to fakticky pořádně rozjede, občas na to nějaký šílenec dojede. Pašky jsou u nás senzací. Jedem rundy chlastací. Vysvěrajky kazancí. Tu ne se tančí skvělé. Takže tohle bylo konec videa. Dávejte lajky, komenty, odebírejte a čauky.